Ahoj, tak jsem tady zase s Robinsonem a Prokletým ostrovem, scénářem 2. Jsem zase o něco chytřejší. Zase jsem nějaký věci hrál špatně, například ten ostrov, že tady už není dávno dostupný. Hraje se jenom tady na těch celých dílcích. Potom třeba, že mlha se může umisťovat jenom na objevený ostrov. To znamená na ty díly, které už jsem objevil, ne na tyhle prázdný. Protože tam je zase napsáno v pravidlech, že se má mlha umisťovat na dílky ostrova, anebo nedostupný. Ale tohle není nedostupný dílek, tohle je neprozkoumaný území. Nedostupný dílek je takový, který už je objevený, ale z nějakého důvodu je nedostupný. Takže o toto bude ještě těžší. No, já jsem si vzal průzkumníka mýho oblíbeného, protože má zkratku, snad mi trošku pomůže. Jeho schopnosti přehození zelený kostky asi nevyužiju. Pátrání, že si můžu vybrat jeden dílek ostrova, který si tam připravím, to asi taky nevyužiju, ale možná by se to hodilo. V minulý hře určitě. Potom tady mám, já to nepřečtu, povzbuzující řeč. Zvyšování, jo, morálky, to mě vůbec nezajímá. A zvěd, to je braní si toho jednoho objevu ze dvou. Hlavní je ta zkratka, která mi bude přidávat dřevo, doufám, že se k tomu dostanu. A do startu tady mám čutoru, která mě může vyléčit jeden život v noci, anebo Bibli, která mi vyléčí život a dá mi víc odhodlání, když budu uspořádávat tábor, což asi dělat nebudu. Takže já se na to můžu připravit. Já už ještě něco tady bylo, myslím, co jsem dělal špatně. Ale ještě jsem se dočet, že tahle ta strana je vynález, znamená vynález, a když se to otočí, tak je to vybavení. Ale pořád mi není jasný, co je rupa líc. Jo. Ale podle minulý hry bych řekl, že líc bude tohle. A když to vyrobím, tak to otočím na rupno. Je to divný, ale pravděpodobně to tak je. Takže já můžu začít. A to znamená, že jdu na morálku. Zvýším o jedna, dostanu odhodlání. Musím teda postavit těch 5 křížů. Pořád si myslím, že je to dost těžký. Ale uvidíme. Získám dřevo a jídlo. A akce teďka. Takže samozřejmě mě půjdu prozkoumávat. Takže pátek se psem jdu prozkoumávat a já to zase risknu takhle každý zvlášť. Čili pátek se psem byli úspěšní a objevili řeku. To se mi přesně hodí, protože potřebuju mapu, abych mohl vyrobit zkratku. Takže máme tam zvíře. Je tam ryba, ta mě nezajímá, a 3 objevy, to je super. Si beru 4, tak 3. Výživné larvy, ty se mi zkazejí. Svíčky, budování přes noc, dobrý. A koza, fajn, to je takový živý jídlo, který se nekazí. Dál si označím to, co jde vyrobit. Díky řece. Mapa a hráz. Ještě jsem neřekl, co tady mám z těch náhodných věcí. Těch posledních 5 je vždycky náhodných, takže tady mám tenata. Nevím, co to má znamenat, tenata. Každopádně na dílek, dám si na dílek s táborem plus 1 jídla. Pak tady mám pec, to potřebuje cihly. To bych musel vyrobit. To mi může zničit jeden sněhový mrak. To je docela dobrý, takže já asi budu vyrábět cihly. Potom deník. Přidává odhodlání ve fázi morálky, popruhy, přidávají dodatečnou figurku na sběr a ohrada. Můžu zakrýt na libovolném dílku sousedícím se táborem nějaký zdroj a položit plus 1 jídlo na tábor, což asi nevyužiju. Takže co já tady teda musím prozkoumávat. Takže prozkoumávám jednou postavou.
Prozkoumal jsem to a nic se nestalo špatného. Začíná to dobře. Takže co to tady máme? Máme tady louku. Označíme si to, co potřebuje louku, to je pro vás. Ten potřebuju na posvátný zvon. Lék. To je asi všechno, jo. Zase jsem narazil na nějaký zvíře a zase tři objevy. Tak to je štědrý tentokrát. Zase výživný larvy. Zase schníjou. Koření by mi zvýšil morálku, ale potřebuju hrnec a něco speciálního. To je svíce uctívačů. To mi dává postavu, dodatečnou postavu na stavění. Podobně jako svíčky asi. No, takže to byly akce, které ještě pokračují, tamhle prozkoumávám dál. A je to úspěch, ale je tam nějaký dobrodružství. Takže já vyřeším nejdřív to, že sem dávám nový dílek. A pak vyřeším dobrodružství, dám si to radši sem, abych na to nezapomněl. Takže co tady máme? Ajejeje. Máme tady zase zvíře. Všude jsou samý zvířata. A co nám to značí, co tady vidíme zase? Že tady nikde není dřevo. Už to zase začíná. Takže zvíře přichází. Jsou to hory. Hory nám umožňují vyrábět oheň, nůž. A to je všechno. A já bych potřeboval kopce, abych mohl tady ten zvon vyrábět. Potom tady máme dočasný úkryt, který mě teďka nezajímá, protože já potřebuji oba zdroje, takže se nebudu přesouvat pravděpodobně. Nebo nevím vůbec, co budu dělat. A máme tady totem. Totem znamená, že si tam musím dát jedničku, protože to je první nalezený totem. A první totem znamená, že je to temný chrám. V libovolné z následujících kol můžete provést akci průzkum, dobrat karty záhad a vyhodnotit tři poklady a jednoho tvora. Tuto akci můžete provést pouze jednou za hru. Takže na to bych neměl zapomenout a příště provést průzkum a najdu nějaký tři poklady. Tak, jenže jak zařídit, abych na to nezapomněl, že jo? A teďka ještě tady to dobrodružství. Puma. Zahlédneš v křovinách pumu. Pokud se nyní vrátíš do tábora, přineseš sebou smrt. Rozhodni. Odhoď tuto kartu a vyhodnoť fázi noci mimo tábor. Nebo zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. A potom bych s ní teda musel bojovat. A ta je docela zlá teda. Protože ona má sice sílu 3, což je málo. Sníží mi potom útok o 1. Dá mi dvě jídla, jednu kůži a sníží mi palisádu o 1. To je zlý, to nechci. Takže já budu spát mimo tábor, protože stejně spím mimo tábor. Ještě tábor nemám. Takže to odhazuju. A nemusím na to myslet, protože tábor prostě nemám, takže to je úplně to samé. Takže odhazuju. A to byly akce teda. Můžu se přesunout na počasí, tam se nic neděje, můžu jít do noci, tam se najím. Tohle přinesu sebou. Jenže nemám tábor, takže dostanu zranění. A bohužel mi schnijou tady ty larvy, které tady mám dokonce dvakrát. To je škoda. A jdu na druhý den. Druhý den začíná tím, že máme nepořádek v táboře. Poklizení nepořádku po poslední vichřici zabere nějaký čas. Polož minus člověka na pole akce uspořádání tábora. Takže kdybych řešil uspořádání tábora, potřebuju tam mít dva lidi. Já tohle jsem snad ještě nikdy nedělal, takže to mi vůbec nevadí. Co mi ale vadí, je to, že se tady začíná rozmáhat mlha. Kam já tu mlhu dám? Tady potřebuji udělat ten průzkum. Takže já můžu dát mlhu jenom sem a sem. To se mi ale vůbec nelíbí. Tady bych potřeboval sem se přesunout. Jenže já jsem se sem už nepřesunul a ani nechci. No nic. Když tohle půjde pryč, odhodím žeton odhodlání a stačí jednoho člověka na to, aby uvedl věci do pořádku a zbavím se toho.
Tak to byla událost. Teďka máme morálku, dostanu dva žetony odhodlání. Produkce dostane, zařídí jídlo a dřevo. A akce. Já jdu teda na ten průzkum. Na to může jít pátek se psem. Takže ten tady dělá průzkum toho totému. Tady to. A já... bych potřeboval postavit mapu. A já ji postavit nemůžu, protože tady to zahalila mlha, takže mě se tady ztrácí možnost vyrobit to, co potřebuje řeku, a možnost to, co potřebuje louky. Takže tohle už nemůžu vyrobit. To je pěkně špatný, a to z toho důvodu, že já potřebuji vyrobit provaz, který teďka vyrobit nemůžu. A abych odstranil mlhu, tak potřebuji provaz a kopce. Takže já musím prozkoumávat dál a dál. Čili já s tímhletím půjdu sem prozkoumávat a budu muset házet. To se mi nelíbí. Ale nic jiného mi nezbývá. Jsem ve druhém dnu a už to nevidím nadějně. No. Takže já jdu na ten průzkum. První průzkum je pátek se psem. A ty prozkoumávají teda ten temný chrám. To znamená, že já si doberu karty záhad a vyhodnotím 3 poklady a jednoho tvora. Poklad. První. Dalekohled kapitána Stouna. Svatý grál objevitelů. Ponech si tuto kartu. Můžete ji jedenkrát použít. Otočte 3 horní dílky ostrova a položte je zpět lícem nahoru v libovolném pořadí. Po použití tuto kartu odhoď. Tak to se mi hodí, to hned použiju, ale nejdřív dokončím tohle, co dělám. A je tvor. Panter. Co je to za šelmu? Bojuj se zvířetem o síle 3. Takže dostanu 3 zranění. 1, 2, 3, nemám žádný zbraně. Nemůžu si tady něco nějak zvýšit, nemůžu. To je blbý. Bez ohledu na výsledek boje, zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Tak on ještě bude tady vyšelovat. Nestačí, že mi ubral 3. Musím zamíchat nějak, abych to neviděl. Třeba ještě 3x, jednou, po druhý, po třetí. Není to tady dobrý. Tak a ještě 2 poklady. To nic. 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 Poklad. Hliněné nádobí. Získáš zdarma hrnec. Tam snad nejsou jiný karty než hrnce. Já nevím. To získám vždycky. Ale dobře, mně se hodí. Tady můžu uvařit koření, dostanu morálku na nic, ale dobrý. A ještě 1 poklad. Zlato. Ve stínu spatříš nenápadnou truhlici, jdeš k ní a otevřeš ji. Je plná zlatých mincí. Na neštěstí je na tomto ostrově zlato k ničemu. Super. Mám plnou bednu zlata, úplně na nic. Takže já používám tenhle ten dalekohled. Takže se podívám na 3 dílky ostrova a srovnám si je, jak chci. A dáme ještě lícem nahoru, že jo? Libovolně lícem nahoru v libovolném pořadí, ano. Takže co pak tady máme? Hory nepotřebuju, ale všude je dřevo, no. Ale tady jsou obě věci, tam bych se mohl přesunout s táborem a já bych se musel přesunovat 2 noci, to je zlý. Ale tohle tam asi dám, jenže je tam totem, takže to zahalí mlha. Ne, nezahalí. Mlhou se zahaluje, nebo mu počkat. To je až u 3. a dalšího totemu. Jo, u 2. bych utržil 2 zranění, takže utržil bych 2 zranění, to bych ještě jako vydržel. A pak bych to dal asi takhle, abych potom měl 2 objevy, potom 1 a tohle to, že chci. Dobře, tak to nechám takhle.
No, to byl teda průzkum tady toho chrámu, což se dá udělat jenom jednou. Tak a teďka já jdu sem, takže já se taky musím hodit, protože jsem už daleko, opět jeden dílek, takže bych potřeboval dalšího člověka, a to už jsem neměl. Objevil jsem to, takže to jde sem. To znamená, že mám kopce, dostupný kopce, to můžu vyrábět cihly a zvon. Potom mě to zranilo, ale já můžu za dvě odhodlání přehodit libovolnou zelenou kostku. A teď je otázka, jestli je lepší přehodit zranění, anebo přehodit nějaký dobrodružství, který se mě tady děje. Kolik je tady otazníků? No tak tady je jenom jeden bez otazníku. Tak to bych stejně nepřehodil. Takže já přehodím radši tohle. Dobře, takže zranění nemám. A tady to dobrodružství musím vyřešit. Špatná cesta. Ztratíš se a nestihneš se vrátit na noc do tábora. To už známe. Následujícího dne sebou přineseš i trochu dřeva. To mám rád. Vyhodnoť fázi noci mimo tábor. Na začátku příštího kola před fází událostí získáš dvě dřeva. Já si to dám sem, abych na to nezapomněl, že získám dvě dřeva. A noc mimo tábor vyhodnotím tak jako tak, protože tábor nemám postavený. Takže to je jenom plus. Dobře. Takže to byly akce. Jsem doma, takže já jdu na počasí, tam se nic neděje. Takže jdu na noc, tam se najím. Vyhodnocuju noc pod čirákem, takže mě zraní. Vyhodím, co se zkazí, nic se neskazilo. Já bych si mohl uvařit tady tu morálku. Uvařit si koření, ale nepotřebuju. Třeba se mi to bude někdy hodit, takže si to nechám na pozdějiš. A já teda půjdu na další den. A to znamená, že já dostanu tady dvě dřeva. A to jde pryč. Tak. A dalšího dne se stalo, že mám špatný pocit. Máte na dnešní den zlou předtuchu. Se nedivím, když se tam plíží zase ta mlha. Zase na dva dílky. Ta mlha je blbá. To vám řeknu rovnou. A ta je tak blbá, že já ji musím dát na svůj tábor a nebudu dostávat suroviny. Protože já potřebuju kopce, abych mohl vyrobit pro vás, což teďka můžu si to označit. Ne, počkej, pro vás chce louku. Jo, pro vás chce louku, tak to mi nepomůže. No, tak to je blbý. Tak kam já tu mlhu dám? Tak v tom případě... V tom případě já musím dát mlhu sem. Přijdu o cihly. Nebo-li... Tady to taky nemůžu, to je taky řeka. Řeka je zamlžená. Já přijdu vlastně úplně o všechno. Kromě lopaty. No. A dál. Polož tady ten přehazovací žeton na pole sběru. Doufám, že... No to asi všimnu, když budu házet kostkama. Během příštího sběru musíte jedenkrát přehodit úspěch na kostce. No to mě tak netrápí, mě trápí spíš to, že je tady všude mlha. Když to půjde pryč, sem přijde otazník a opět tady ten přehazovací žeton. Můžu udělat opatrný sbírání, stojí to jednu postavu, abych se toho zbavil. Tohle jde pryč, nic to nedělá. A já pokračuju na morálku, jdu nahoru s morálkou, dostanu, já si vemu žetony odhodlání, abych tady mohl něco vyvádět tady s tím, možná někdy. Tak a teďka sbírám suroviny. Takže zase dřevo a jídlo.
už to vůbec není dobrý. Tý mlhy se teda můžu zbavit jedině tímhle, jo. To je teda dost špatný. No dobře, takže akce. Protože já rozhodně potřebuju. Vyrobit provaz a na to potřebuju louku. To se mi zdá nějaký moc přísný, protože když se té mlhy nijak nezbavím. Tak já nemůžu nic vyrábět. No tak to teda nevím. To teda fakt nevím. To já teďka musím jít zase prozkoumávat. A když tamhle objevím louku, to je sice hezký, až v příštím kole na tu louku můžu využít k tomu. To jsem měl přesunout tábor, abych mohl prozkoumávat víc. No, tak to se dá dělat, tak já musím prozkoumávat. A tady taky. A oba budou házet kostkama. Ta mlha je zlá, jestli přijde další, tak to bude ještě horší. Takže takhle. Takže nejdřív já prozkoumávám. Je tam úspěch a je tam dobrodružství. Takže já jsem prozkoumal tohle. To znamená, že dostanu louku, můžu vyrábět lék a provaz. Provaz nutně potřebuju. Potom je tam zvíře a dva objevy. Vyvrácený strom, to je dobrý, a vyvrácený strom. Dva vyvrácený stromy. Takže to vyšlo, to jsem vyhodnotil. A ještě je tady dobrodružství. Studený vítr. Během procházky cítíš na krku studený zimní vítr. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. To není dobrý, tam bude sníh. Zahlíd jsem tam něco jako se sněhem. Nečet jsem to, protože to budu číst, až na to přijde řada. Takže ještě to pětkrát poslepu zamíchám. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Ajeje. Tak, to je vyřešený. A teďka pátek se psem. Pátek se psem udělal úspěch. To je dobrá věc. Objevil hory. Což znamená, že může dělat oheň a nůž. Ale špatná věc, ale zvíře. Provizorní úkryt. Blbý, ono vypadá, že když je tam provizorní úkryt, tak tam nikdy nejsou oba zdroje, se mi zdá. No takže a dostane zranění a dál nic. Takže to byly akce. Takže já jdu na počasí, tohle si vemu sebou, rovnou to proměním na normální dřevo. Teďka mám zase dost dřeva. A mám problém s mlhou. To je zlý. No. Co tady ještě můžu dělat? Nic. Na počasí se neřeší. Večer se najím. A dostanu zranění, protože jsem pod čirákem. Zkazí se mi jídlo, který nemám, takže dobrý. Takže jdu na další den. Tady se něco bude dít. Sledoval vás panter. Vrátil se. Utíkejte. První hráč bojuje se zvířetem o síle 3, takže dostanu 3 zranění. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí a dober jinou kartu. Zase zpátky, jo. Toto už tam bude furt? Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Tak já už se toho pantera nezbavím.
Tak to je blbý, mě pokousal, zdrhnul a příští mě pokouše znovu. Dobrý. Takže já zase tady umírám. V noci se můžu léčit čutorou, nesmím na to zapomenout. Jestli se noci dožiju. Morálka, honem, vyléčit se o jedna. Suroviny sbírám, dřevo, jídlo. Takovýho dřeva a já s tím nemůžu nic pořádně dělat. Akce. Teďka nutně potřebuji vyrobit provaz. Vyrábím provaz. Tak, díky tomu si zajistím, že můžu odstraňovat mlhu. Pokud mám kopce, což kopce zase nemám, že jo? Já jsem se měl v noci zase přesunout, já jsem se nepřesunul. Už dvakrát jsem se měl přesunout. Už jsem měl být tady. To je smrt, to je zase smrt. No nevadí. Takže já, abych něco vyřešil, co já můžu dělat? Můžu postavit kříž? Nemůžu. No můžu, musel bych házet kostkama, takže teoreticky můžu. Nebo můžu jít prozkoumávat. Že prozkoumávat, na to nemám ani. Tady potřebuji jednu, tady dvě, tady tři, abych házal kostkama. No to. A mám dvě, psa a pátka. Takže to dělat průzkum nemůžu. Můžu dělat sběr? Nemůžu, protože mlha znamená, že tam musím mít o jedno s jedním člověkem navíc. Sám tam taky nemůžu. Ještě tady mám obráceně. Takže sám, co může dělat pátek? Může stavět tábor. S kostkama nechci. Já se budu přesouvat. I když postaví jednu střechu, tak ta mi zůstane, že jo? Protože ztratím jenom polovinu. Zaokrouhleno dolů. Čili, tohle bych se toho mohl zbavit. Já asi půjdu sbírat něco někam, no nemůžu. Sbírat nemůžu, stavět můžu. Můžu něco stavět. Aspoň něco postavím. Potřeboval bych ten zvon, ten nemůžu, protože nemám hory, kopce, jsou zamlžený. Takže já postavím lék, nechci, lopatu, nechci. Oheň, přidá palisádu, no. Nůž, přidá mi aspoň útok, tak já si asi vyrobím ten nůž. Ono se mi to stejně nepovede. Takže to zkusím takhle. Takže nejdřív se řeší budování, který já dělám jenom budování, takže buduju pro vás, konečně ho mám v klidu. Teď už může se zamlžit kopec, teda louka. Louka už se může zamlžit. A pátek jde stavět. Stavět oheň. To se mu nepovedlo. Dostane dva žetony odhodlání. Za tohle nic a dostane zranění. A ještě ke všemu to nevyřešil. Já jsem mu mohl ale tady použít svíčky přece, nebo tady, dokonce mám dvoje a měl bych to na jistotu a nebyl by zraněný. No. To byla další chyba, ale tím jsou akce u konce. Takže jdeme na počasí, nic, na noc, najím se. Dostanu zranění za spaní pod širákem a přesouvám tábor sem, kde je jenom jídlo. Jde se na další den, ve kterém se stala se živelná pohroma. Noční uragán prolétl táborem a rozházal všechny věci po okolí. Příště se bude vyhodnocovat při stavění otazník. Položte všechny karty vybavení na pole dostupných surovin. Nejsou v tomhle kole k dispozici.
Po fázi akcí je položte zpět na plán. To je zase ta karta. Položte všechny karty vybavení, to jsou tyhle ty, co mám vyrobený, na pole dostupných surovin. Tohle nechápu, ale dobře. Proč na pole dostupných surovin, jo? Když bych to mohl dát sem a tohle se po fázi akcí přesouvá sem a můžu to použít. To je asi chyba, má to být sem. Protože s tímhle můžu pracovat, s tímhle ne. No. A když to jde pryč, odhoď jedno vybavení a zruš jeho efekt. Ježišimaria. Hrnec by mi moc nevadil asi. Vadil. Nevadil. Můžu se toho zbavit, že tam připojím nějakého člověka, který opraví nástroje. Tohle jde pryč, takže každý hráč odhodí odhodlání. A já můžu vyřešit tady morálku, že se vyléčím. Suroviny, tady je jenom jídlo. A akce. Tak. Já se budu potřebovat přesunout ještě sem, takže ten tábor asi stavět nebudu. Jenže když se přesunu sem, já bych se potřeboval přesunout sem, to můžu rovnou zůstat tam. No. Buď se přesunu sem a pak budu ještě prozkoumávat, nebo se přesunu sem a pak budu těžko prozkoumávat, ale budu mít jídlo i dřevo. Já se asi přesunu příště sem. Takže nebudu stavět tábor. Já ho vlastně postavit můžu, teď já se můžu přesunout s táborem a ztrácím jenom tamhle ty další věci. Se mi nezdá. Ale dobře. Já to teda zkusím. Jestli to není zase chyba, jo? Že když mám postavený tábor, že se s ním nemůžu přesouvat, nebo že ho nestrácím při přesunu, to se mi nezdá. Že bych to radši neudělal, než si to zjistím jistě. To už jsem řešil minule s tím táborem. Když mám postavený tábor, když se přesouvám, ztrácím polovinu střechy, polovinu palisády, ale o táboru jsem tam nečet, že by se ztrácel, nebo co by se dělo. Já to zkusím takhle. Ono stejně vypadá, že to nevyhraju. Takže i kdyby to bylo špatně, tak mi to vadit nebude. Takže já stavím tábor někým, asi sebou. Ne, takhle bych to postavil na jistotu. Tady použiju svíčky. Takže takhle. A potom bych mohl ještě stavět něco. Ale co? Oheň, nůž, lék, lopata. Ani jedno nechci. Kdybych šel zpátky a se psem prozkoumávat, dvě zranění a je po mně. Můžu přehodit tu kostku za dvě. Já to risknu. A nebo bych mohl postavit první kříž. Jenže zase, jo, to bych mohl. Ale to bych mohl, takže já to asi udělám. Tady postavím. Tohle jsou ty svíce nějaký. Svíce uctívačů. To mi dává taky tohle, takže to půjde na jistotu. Tady se mi zdá trošku divný, že když já jdu o jedno políčko dál, musím tam mít dvě postavy, abych neházel, ale když stavím na svým, tak tam bych teoreticky měl mít jenom jednu a neházet. Ale to jsem se taky nedočet. Takže takhle. A pes nebude dělat nic. A říkal jsem, že v noci se chci léčit. Čutorou s rumem. Takže vyhodnotím stavbu. Jo, a tady ještě to, ta stavba stojí dvě dřeva toho kříže. Tak, takže můžu vyhodnocovat, takže vyhodnotím stavbu. Ta proběhla úspěšně. Pátek se vrací. Svíčky mu dohořely a postavil tady
Ona je tam mlha. Tak to ještě neznamená, že uspěl. Tak moment. Ty dvě dřeva se ještě nespotřebovaly, tak já musím hodit. To možná riskuje jeho život. Dobře, takže stavba. Je to zlý. Takže za prvý já jsem uspěl. Takže to jsem opravdu ten kříž postavil. Jenže. Tady je zranění a tady je dobrodružství, což je propátka taky zranění. To je na třech stranách to vypadá. A zranění je na čtyřech. Čili pátek utratí, se odhodlá a zkusí překonat to dobrodružství. Ne, nemůže. Tomu je jedno vlastně dobrodružství. Toho prostě zraní, protože je tady povinný. Ale tohle musím přehodit. A jestli to nepřehodí, tak on umře. On to přehodil. Dobře, pátek. Tak pátek přežil. Jen tak, tak, ale měl na kahanku. Já tady teda postavím ten tábor konečně. Tak. A můžu jít na počasí. Počasí se neděje, v noci se budu léčit, ale nejdřív se najím. Nedostanu už zranění, protože mám střechu nad hlavou. A budu se léčit, vypiju čutoru s rumem a dvakrát ji vypiju, abych dostal dva životy. Tím pádem jde pryč. No to je asi všechno, takže já můžu jít na další den, kdy začíná sněžit. A kromě toho, že začalo sněžit, tak se spustil ledový déšť. Všechno je mokré a studené, postrádáte slunce. Při průzkumu to bude problém. A počasí se zhoršuje. Ne, kostku nechci, já chci jenom tohle. Protože začalo ještě do toho snížení lejt. Takže když to půjde pryč, přidám tam zase pršení. A pokud mám lopatu, tak se toho můžu zbavit. Můžu vykopat závlahu. A tohle jde pryč a to znamená, že šedivej otazník jde zase sem na sbírání. A ten přehoz tam pořád je. Kdyby tam nebyl, tak by tam šel. Tohle už mohlo jít zase zpátky, už je to zase dostupný. No. Takže morálka. Teďka nevím, jestli si mám dát léčení, anebo ty žetony odhodlání, protože k čemu je tady potřebuju. Je mi to vůbec na nic. Já už jsem sebral dva vyvrácený stromy, takže, že by mi tam padl nějaký z toho objevu, že bych si tady vybral jeden objev. To by mi asi nepomohlo. Ale mohl bych to udělat. Na to potřebuji tři odhodlání. Tohleto mi zvyšuje morálku. Tohleto si prohlídnu dílky ostrova a jeden z nich dám nahoru. A tohleto můžu přehodit libovolnou zelenou kostku. Mně se zdá, že je mi to všechno na prd, takže já se tady vyléčím. Tak, pak potom tady sbírám. Sbírám jenom jídlo tentokrát. A v noci jsem se chtěl přesunout, že jo? A to jsem zase neudělal. Tak to je super. Jsem se chtěl přesunout sem totiž. A dělám akce. Teďka je špatný počasí, abych měl postavit střechu. No já, než se tady vybuduju tábor, abych vůbec přežil, tak je konec. Já potřebuju. No, tu jednu střechu aspoň potřebuju. No. Takže já stavím střechu. Možná bych si mohl hodit, že bych tam šel jenom jedním. Já si musím riskovat, abych to vyhrál. Tak já tam jdu jenom jedním, ale bude mi to vůbec k něčemu? Já potřebuju kopce. Kopce potřebuju. Jsou zamlžený tady.
vyrábět tady z toho nepotřebuju nic. Takže je otázka, jestli já nepůjdu, ale když se mi to zase nepovede, to je taky blbý, to není o tom jenom, že riskuju, že mě to zraní a něco se stane, ale to je o tom, že se mi to nepovede. Já tam snad půjdu na jistotu. Nebo takhle, já tam půjdu takhle zpátky na jistotu a takhle sám, protože on by umřel, sám půjdu stavět asi ten další kříž třeba sem. Tady to ještě není zamlžený. Nebo já ho budu stavět sem radši, kdybych náhodou si vzpomněl, že chci odejít, jako už chci asi tak půl hry, tak abych tamhle to měl už vyřešený. Jo, to bude stát dvě dřeva tady. Moment. Kozu zabít nemůžu, že bych to... Nebo ji zabiju. Se mi zkazí to jídlo sice. Ale zase za kůži bych mohl postavit. Bych ušetřil dřevo, já to asi udělám. Takže sem dám dvě dřeva na kříž a sem zabiju kozu. Dostanu jedno jídlo a jednu kůži. A za kůži postavím střechu a tady budu stavět kříž. Dobře. Takže takhle. Tady nebudu nic vymýšlet. To je za tři, za dva. Zelenou kostku neřeším teďka. Teď škoda, abych potřeboval mít možnost přehodit hnědou kostku. Takže já tady to jsem postavil úspěšně střechu. Spolu s pátkem nám to šlo. A tohle ještě nevím. To teprve jdu budovat. Ten kříž. To by snad nemusel být těžký, ne? Zatlouct nějaký dvě klády do země. Jenže ono to těžký je, ono se mi to nepovedlo. A ještě jsem se u toho praštil kladivem do ruky. Dostanu dvě odhodlání. A zranění a morálka dolů. To není dobrý. Takže mně se to nepovedlo. Když se mi to nepovede, tak naštěstí aspoň nepřijdu o ty suroviny. No tak zkusil jsem to, no. Počasí. Prosím, ne. Ne. Takže to zatopím za dvě dřeva. A celkem tři mraky. Minus jedna střecha, takže dvě zranění. Raz, dva. Tohle jsem vyřešil. Se tady bude dít různý věci. Musím zahodit jídlo. To mi nevadí. Druhý jídlo se zkazí. A to je všechno. Protože tábor mám, takže mi neprší na hlavu. Nic se neděje. Ale není to všechno. Protože já se konečně zase přesouvám sem. Ale to je právě blbý, že mi to tady nevyšlo, to postavení kříže. Teď, když tam budu chtít jít, tak musím o postavu víc dát. To je právě to, co jsem nechtěl, aby se stalo, a ono se to stalo. No, takže pokračuju na další den. A ten den nastala průtrž mračen. Křik, volání, sbírání věcí, stěhování a hledání nového místa na ukryt. Za vámi je jedna z nejhorších nocí na ostrově. Kde jsem tenhle ten otazník? Přemístěte tábor na libovolný sousední dílek. To si děláte srandu ze mě. Kam já půjdu? Tady je mlha. To bych nedostával suroviny. Takže já půjdu tamhle, no. Ono mi to vlastně tolik nevadí, protože tady mám jedno dřevo a tady mám taky jenom jedno dřevo, no. Akorát, že tady jsem mohl prozkoumávat víc, ale to už stejně nestihnu. Když to půjde pryč, tak se nic neděje. Když tam přiřadím člověka na to stěhování, tak dostanu jednu střechu. Ale pouze pokud jste je ztratili kvůli této události. Jo, tak ono to vyžaduje normální přesun. Ale já jsem nestratil. Mám jednu střechu, polovina je polovina, je 0,5. A 0,5 zaokrouhleno dolů je 0, takže jsem ztratil 0. Tohle jde pryč, odhoď jedno vybavení, a zrušil efekt, pokud je to možné.
Tak já mám dvě vybavení. Tohle potřebu, takže musím zahodit hrnec. A efekt má akorát tohle. Takže to je mi na nic. Takže koření už neuvařím. A můžu pokračovat na morálku, ta se zvyšuje. Já se můžu vyléčit nebo si vzít žetony. Žetony mám, takže já se vyléčím. Příště tady čeká zase to zvíře, který mě bude vraždit za tři. Jsou tři zranění. Tak to už budu asi mrtvej. To je produkce, já jsem tady, takže dostanu jedno dřevo. A akce. Já bych potřeboval vyrobit mapu, k tomu, abych vyrobil zkratku, to vůbec se mi nedaří. Ta mlha mi to tady zkomplikovala a pak taky to, že jsem dvakrát zapomenul přesunout tábor. No, to není vůbec dobrý. Takže co já budu dělat? Takže já jsem chtěl, já teďka můžu dělat zase prakticky skoro to samý, protože já budu stavět ten kříž. A tyhle ty dva, nerozlučná dvojka, budou prozkoumávat. Riskuje život, protože tam dobrodružství a on má poslední. Jako co mám dělat? No? Co bych mohl dělat jinýho? Nebo ne, já ho tam ještě nepošlu na tu smrt. Já ho dám tady, ať se léčí. Jsem ho rád nemůžu, že by uspořádal tábor. Protože tady mám Bibli, kdyby ho sem přiřadil normálně. Tak kromě toho, že se vyléčí, což se vyléčí tady, tak by ještě dostal tři žetony odhodlání. No tak prostě radši bude tady. No. Takže takhle. Takže já jdu stavět kříž. Tentokrát jsem ho postavil na jistotu. Takže kříž je postavený. A to jsou akce. To jsem se moc nepředvedl teda. Dřevo mi vymizelo hodně rychle. Takže jdu řešit počasí. Jeden mrak aspoň. To mi sežere jedno dřevo. Jenže se stane horší věc. Že já teďka musím vyřešit jeden mrak. Což se vynuluje, to je v pohodě. Jenže teďka potřebuji jíst. A když já nejím, tak utržím dvě zranění. Protože nemám co jíst. Ani nemůžu nic vyrobit, žádný jídlo. Si snad příště vemu kuchaře. Ale je noc a to mi k ničemu nepomůže. A ještě jsem tady měl toho pátka vyřešit, že jo? Ten by si vylečil jedna. A v té noci nemůžu nějaký léčení někde tady. Tady mám jenom koření a vůbec nic jinak. Mám vymeteno. No takže nic. No. Takže jdu na osmý den a přichází smrt. Vrací se zase panter. Bojuju se zvířetem o síle 3. Raz, dva, tři. Umřel jsem. Zamíchej kartu do balíčku a dober jinou kartu. Ani nevím, jestli jsem to minule udělal, jestli jsem jenom nezamíchal. Pak jsem měl vzít ještě normální kartu. Tak tohle je hodně zlá karta teda. Když to zvíře se tady vlastně pořád opakuje, pořád se to zamíchává zpátky. A když člověk nemá ty zbraně, tak tady je furt míň a míň karet, takže se to víckrát častěji objevuje a pořád ho to zabíjí. No jenže já se nemůžu prostě soustředit tady v té krátké hře, když mi zbývaly jenom dva dny, na to, abych tady vyřešil aspoň nějakou střechu a ještě si zvýšil ty zbraně na trojku. Tak to prostě nejde. No nic, ale postavil jsem aspoň dva kříže, minule jsem postavil jeden, tak je to trošku menší posun, aspoň v té stavbě těch křížů. No. Tak tohle vypadá, že těžší hlavně z toho důvodu, že je tady méně dní. Kdyby tady bylo víc dní, tak se člověk může trošku rozšoupnout a vypořádat s tou nepřízní osudu, ale takhle na to ani nemá čas.
Musí spěchat, občas riskovat a končí to smrtí. Takže zase příště. Ahoj.